Technologické akcie jsou mezi investory hodně populární, nejen proto, že řada investorů používá softwarové aplikace a řadu hardwarových novinek. Dneska vám nabídneme takový investičně spotřebitelský pohled především na svět mobilních telefonů, chytrých telefonů. Ve studiu investičního webu vítám Martina Zikmunda, analytika ICT. Dobrý den. Pojďme začít trošku statistikou. Operační systémy pro chytré telefony. Jak se jim daří a jaké společnosti si urvou co nejvíc místa? Tak dá se říct, že chytré telefony globálně rostou a to poměrně rychle. Velký problém je v tom určitý ten podíl zařízení na trhu, protože ten rozptyl, který jednotlivé analytické společnosti uvádějí, opravdu obrovský. Někdo tvrdí, že Android má zhruba 50% trhu, někdo tvrdí, že 75, takže těm číslům se opravdu nedá věřit, nedá se na základě nich rozhodovat. Nicméně je naprosto zřejmé, že jedničkou na trhu je s velkým náskokem Android a iOS je až dvojka, to znamená Apple je druhý. Pak je obrovský odstup a přicházejí na řadu takové ty systémy jako Windows Phone a poměrně překvapivě ještě s dalším velkým odstupem BlackBerry, nejhdejší jednička na trhu firmních telefonů. Já se posunu na ten investiční pohled. Říkal jste, že Apple nebo jeho systém iOS je dvojka. Když se podívám na vývoj akcí, tak například Google za poslední rok přidal 25%, ale Apple ztrácí 25% na své kurzové hodnotě. Je to tím, že právě mu ujíždí vlak v těch chytrých telefonech? Já bych to vzal trochu odděleně. Google je v podstatě reklamní agentura. 92% příjmů jde z reklamy, 8% ze všech ostatních aktivit, což samozřejmě není zdaleka ani jenom Android, ale také třeba Google Mapy a Google vyhledávání pro automobily a podobně. Google je vlastně poskytovatel toho operačního systému. Ten je v základě zdarma pro ty výrobce telefonů, ale pokud tam výrobci chtěli mít Google Play obchod, Google Mapy a další aplikace, tak už musí platit poměrně mírné poplatky. Sám Google samozřejmě koupil divizi mobilních telefonů Motorola, ale spíše kvůli duševnímu vlastnictví a nyní hledá vlastně, komu by odprodal výrobu telefonů, ale sám Google nechce a asi nikdy nebude vyrábět mobilní telefony. Pouze si nechává licenčně vyrábět řadu Google Nexus, která je referenčním produktem, který má čistý Android v té nejnovější verzi. Já ještě zůstanu u akcí Apple. Kritici říkají, že odchodem vizionáře Jobse vlastně dneska Apple nemá co nabídnout. Jak se k tomu stavíte? Já se nedomnívám úplně, že by to byla pravda, ale je potřeba se podívat trochu hloubš do fungování té společnosti. Steve Jobs byl člověk, který vzal de facto krachující firmu a postavil ji na nohy. Přinesl iPod, pak přišel s iPhonem, s iPadem a on vlastně přinášel ty inovace a zároveň stál v čele té firmy. Pokud by něco nevyšlo, tak by mu to dost pravděpodobně akcionáři prominuli, protože měl za sebou úspěchy a nemusel se moc domlouvat s ostatními kolegy nebo vlastníky nebo nedej bože nějakým managementem. Teď ty inovace rozhodně nepřicházejí od Tima Cooka a i kdyby přicházely, tak nemá takové postavení a takovou sílu prosadit ty novinky na trhu. A v okamžiku, kdy Apple měl obrovský průšvih s novými mapami, které nefungovaly, staly se terčem vtipů, část spotřebitelů, tradičních uživatelů iPhone vlastně odradili od aktualizace na nový systém nebo na nový telefon, tak v tu chvíli se to inovační tempo v Apple podstatně zpomaluje. Mluvíte o inovaci a zase takový trošku spotřebitelský pohled hodně kritiku vyčítá, že Apple zaspal technologicky například vůči dalšímu hlavnímu výrobci chytrých telefonů Samsungu. Je to určitě tak. Apple minimálně prošvihl trend velkých displejů. Je to sice možná až úsměvné, nicméně ten trend pochází ze spotřební elektroniky a je vidět i typicky na televizích, na navigacích byl předtím vidět, do auta těch přenosných. Pořád se to opakuje, čím větší, tím lepší. Nicméně v tom světě chytrých telefonů tak funguje a tak malý displej, jako má v tuhle chvíli iPhone, už uživatelé Androida a často ani Windows Phone prostě nechtějí. A Apple bude muset se přizpůsobit. Banka Goldman Sachs ve svém posledním reportu tvrdí, že ani iPhone 6 Apple na nohy nepostaví a dokonce mluví o tom, že iPhone 6 bude ještě nenarozené, ale už mrtvé dítě. Je to dost silná kritika. Tak to určitě, zejména od banky, která tvrdila, že má výborné hypoteční zástavní listy. Nicméně Apple už si uvědomil, že mu chybí jedna velká věc, kterou má Samsung a on ne.
Samsung, když vydá Galaxy S4, tak vydá Galaxy S4 mini. V podstatě za poloviční cenu o něco slabší telefon. A Apple se teď konečně chystá udělat to samé, nabídnout levnější telefony. A to je právě ta cesta, jak si zvýšit objem prodejů. A potažmo i tržby u těch levnějších telefonů, ty marže mohou být ještě vyšší, než má Apple teď. Protože problém Apple je v tom, že ta zařízení jsou tak neuvěřitelně drahá, že cílí jenom na určitou nejvyšší vrstvu těch zákazníků. A právě ta mu začala dost často utíkat k Samsungu a ke Galaxy S modelům 3, 4 a tak dále. Tudíž Apple teď se pouští do bitvy o tu, řekněme, střední třídu, ale pouští se do té bitvy v okamžiku, kdy i výrobci levných telefonů jako Huawei a ZTE v Číně mají problémy s úplně neznačkovými, strašně levnými Androidy, které se dostávají jejich výrobci na pozici trojky, čtyřky na čínském trhu. Vy jste zmínil Samsung Galaxy S4, začal se prodávat i v Česku za hodinu, byl vyprodán. Je to budoucí bestseller? To spíš hovoří o špatné logistice než o budoucím bestselleru. Nicméně v prvním měsíci se dohadovat o tom, kdo prodá víc telefonů, je strašně jakoby sexy. Dost možná to má vliv i na prodej těch akcií, ale všichni tak nějak tušíme, že daleko důležitější je, jestli ty prodeje se udrží po celou dobu plánovaného životního cyklu toho výrobku. A to nemusí vždy platit a může to třeba vyvolat nějaké další inovace, zrychlit nebo donutit ty výrobce uvádět na trh nehotové telefony, jako v případě Apple s jeho mapami. A nebo to dokonce může vyústit to, že do těch prodejů zasáhnou nějaké soudní spory a zákaz prodeje na nějakém klíčovém trhu. Právě na soudní spory jsem se chtěl zeptat, to může hodně ovlivnit budoucí vývoj akcií Apple versus Samsung. Těch soudních sporů je celá řada. Jaký je aktuální stav? Tak aktuálně v těch soudních sporech mezi výrobci telefonů za poslední dva roky bylo někdy v listopadu loňského roku podle analýzy Stanford University kolem 20 miliard amerických dolarů. To už je poměrně dost peněz, ale je dobré si říct, že vlastně soudy o duševní vlastnictví jsou mezi těmi výrobci už takový folklor. Zapojí se do toho všichni, je to dobrý zdroj příjmu, někdo si založí firmu, koupí nějakou firmu, která měla nějaký patent, přihlásí se do dalšího patentového sporu. Ale fakt je ten, že soudní spory, které třeba prohrál Samsung a musel zaplatit opravdu Apple nějakou pokutu ve výši stovek milionů až miliard dolarů, tak se mu v podstatě vždycky vyplatili díky tomu náskoku a podílu na trhu, který získal. Takže je to v podstatě jen taková provize za vstup na trh. Když už se bavíme o technologických firmách, tak já do té naší diskuze zasadím Facebook, ale trošku jinak. Zaměstnanci Facebooku dřív fandili iOSu, fandili Appleu a nyní celá řada zaměstnanců podle posledního výzkumu agentury Bloomberg přechází právě k Androidu. Argumentují tím, že ten Android je prostě vyspělejší systém a že na něm můžou třeba do budoucna nasadit své platformy Facebooku. Já bych teda nerad jakoby přeceňoval korporátní kulturu ve Facebooku, ale v okamžiku, kdy Facebook uvádí Facebook Home pro androidové telefony, tak je dost pravděpodobné, že chce po svých zaměstnancích, aby to používali, a pokud je to pro telefony s Androidem, tak těžko budou používat Apple. Je to úplně běžné, v Google taky nenajdete moc lidí, kteří by používali něco jiného než Android. Konec konců v Microsoftu taky nenajdete zaměstnance, kteří by měli něco jiného než Windows Phone, takže je to spíš než odklon těch uživatelů z Facebooku, reálně tím, že ten zaměstnavatel prostě začal dělat něco, co oni musí používat, nebo nedej bože, chtějí používat, a konec konců je daleko levnější koupit si výkonný telefon s Androidem, který stojí zhruba polovinu toho, co stojí Apple, a dnes už nabídne třeba i víc funkcí. Nedávno jsem dělal rozhovor s šéfkou místního zastoupení společnosti Google, Tanjou Lamoň. A když jsem se jí zeptal, kdo je vlastně konkurence Google, tak mi odpověděla, cituji, Microsoft nebo třeba Apple používají uzavřené technologie, Google má otevřenou technologii a diskuze nebude o tom, jaká značka nebo jaká firma, ale jaké technologie bude vhodná a pro koho. Co byste jí vzkázal? Tak, my se stáně osobně známe, já jí to můžu říct, až se poznáme nebo potkáme, ale má pravdu v tom, že Google vlastně zvolil přístup Microsoftu. Vyrábět operační systém, vyrábět pro něj aplikace a od ty problémy s hardware a přizpůsobením, jak se starají ty ostatní. Všem na rozdíl od Microsoftu úplně nezvládl to uřízení toho vývoje, takže dnes se dostáváme do situace, kdy vývoj aplikací pro Google Android je někdy tak komplikovaný kvůli obrovskému množství verzí a rozlišení, se kterými ty telefony pracují, že ti vývojáři se soustředí na ty hlavní modely. To znamená, že by se taky mohlo stát,
že vykrystalizuje několik málo modelů Google Android na trhu. Nicméně Google není závislý na nějakých součástkách, displejích a podobných věcech, na rozdíl od Apple, který je čistě výrobce hardware. Microsoft zvolil takovou šalamounskou cestu, protože sice vyrábí operační systém, ale poměrně hodně se skamarádil s Nokia, dokonce tam poslal i svého bývalého manažera a spekuluje se už delší dobu, jestli třeba Nokia nekoupí. O chytrých telefonech jsem si povídal s Martinem Zikmundem, analytikem ICT. A když už dneska byla řeč o chytrých telefonech, tak se podívejte na Google Play nebo Apple Store a stáhněte si nejnovější aplikaci investičního webu pro váš chytrý telefon.